Dobrý den. Dobrý den, opět vás tady vítám. Dneska vám ukážu, jakou specialitu a tím je věc, po které jsem začal nedávno pídit. Chodíme s autem do servisu, většina z nás chodí s autem do servisu pravidelně, ale začal jsem vlastně řešit u hoblovky s protahem, kterou mám 8 let a užívám ji, že jsem v životě vlastně na tom nedělal žádný servis, nic jsem neserizoval, nemazal, nenapínal, Dokonce jsem neotáčel ani břity samotný. Měl jsem štěstí, netrofil jsem žádný hřebík nebo nic špatného, co by ten břit poškodilo. Takže jsem začal potom pídit, co je vlastně všechno potřeba. Šel jsem rovnou do feldru, vůbec jsem to neřešil. Za technikem, zeptal jsem se, co vlastně všechno je potřeba v rámci pravidelné údržby, tak jako se dělá na útě. Takže jsem dostal několik typů, takže nejenom typy, které jsem dostal, ale i věci, které vlastně normálně neudíte. A to je třeba to, jak vypadají destičky břitový po osm letech užívání, jaký je rozdíl mezi starou a novou břitovou destičkou, proč je potřeba šroubovák s momentovým dotahováním na samotný břitový destičky, kam napadal čurbes, hobliny, piliny a co všechno bylo v oblovce po osmletech letech poschovávaný v různých zákoutích a spousta těch drobností a typů. Tak pokud vás tohle zajímá, tak než se připravit a jdeme na to. Jako první, čím začneme, je to, že si stroj odpojíme od elektřiny, od zásuvky, aby nebyl pod napětím, protože ho budeme rozebírat, tak to je první věc. A půjdeme na čištění samotného stroje. Odklopíme si desku, vlastně oba dva stoly. Můžeme zkontrolovat dorazy. To je jedna z věcí, který vlastně člověk nikdy nekontroluje, protože má pocit, že je to nastavený. Jak na pravé straně, tak i na levé straně jsou dorazy, které mají svoje lůžka, to jsou ony. Je to nastavený od vlastně výroby. A pokud nebyl problém, není potřeba s tím hýbat, ale tohle je potřeba zkontrolovat. Jak vidíte, je tam hodně pilin a hoblin všude. A největší problém za mě je samotná smula, která vlastně sprken, prken, fošen a ze všeho, co vlastně děláte, se postupem času nalepí jak na válec, na nože. A to je potřeba odstranit. Jak už jsem mluvil na začátku, určitě se otočím destičky po takové době. Necháme se překvapit, jak velký rozdíl to bude. Vidíte sami, je tam to hrost, se potřeba vysát, vlastně očistit. Takže ty největší nečistoty hrubý vysajeme klasicky vysavačem a podíváme se na spodní část, vlastně svým způsobem hlavní ústrojí celý. Oblovky s protahem a to je vlastně polohovací stůl pro protah. Máme tam ozubený kola a samotný vlastně válec, po kterém se posunuje nahoru a dolů celý ten spodní stůl. Všechno očistit, Po případě lehce vyfoukat. Tlakovým vzduchem, pokud máme vazelínu ve spreji, si naneseme tak, aby se vlastně celý válec pohyboval. Pokud se válec nepohybuje, kluský v fózovkách, dochází k tomu, že může vlastně lehce odskakovat a nedrží výšky, který potřebuje. Namazali jsme si závit, ozubení, válec a teď se podíváme, jak se napíná řemen u motoru. Pokud je to potřeba, nejdříve se povlíme tyto čtyři matky, pak se povlíme pátou matku, která je na závitovém šloubu a vlastně imbusem dotáhneme, napneme samotný řemen, pokud je potřeba, jak už jsem říkal, opět zajistíme matku na závitém šroubů a zase dotáhneme čtyři matky, které drží motor vlastně ve spodní části samotného stroje. Nepřetáhnout, ale samozřejmě dotáhnout, chce to opatrně, ale s rozumem. Teď se podíváme převodu ústrojí. Povolíme zhruba šest šroubů a uvidíme, jak vypadá vlastně nitřek oblovky s protahem po necelých osm letech užívání. Důležitý připravit si na šrouby, matičky a vlastně na všechny ty věci. Nějakou mističku. A samozřejmě další důležitý. <laughs> na konci by neměl nic být, Tak, jak se občas stává. Takže ze přední části, z boční části a ze zadní části jsou šrouby, které se povolíme. Nazvedeme si doraz a tady vidíte samotný převodový ústrojí a kladky, to je ten řemen, o kterém jsem mluvil. Nemyslím teď řetěz, myslím řemen. Zase potřeba všechno vysát, vyčistit. Na to, že je to 8 let, co je vlastně oblovka s protem používaná, to vypadá celkem solidně a je dobrý, že ten čurvec tam tolik nelítá. Ale řetěz byl suchý. takže opět jemně všechno vysajeme pokud možno lehce opět vyfoukáme, ale opravdu s rozumem. To samé provedeme i ve spodní části, není potřeba sundovat všechny matky, stačí jenom všechny povolit, ty dvě sundat a bokem vysuneme. To je vlastně spodní část stroje. Opět vidíte nic zásadního po těch letech. A jak už jsem říkal, byl suchý řetěz, bylo potřeba namazat. Samozřejmě při mazání potřeba pozor, ať to kolo, s kterým teďka hybu, nenamažete taky, to by vám pak nepřinášelo to sílu vlastně v rámci fungování, takže na no, to opatrně. Další část, kterou si zkontrolujeme, je koncák. A tady je vlastně jemně štětečkem, žádný takový vzduch u té elektroniky a těch elektrických věcí není potřeba vždycky natlačit při vší síle takový vzduch, že to může být i kontraproduktivní. Takže vyčistíme, po případě osejeme, opět nadáme zpátky a překontrolujeme jsme vlastně i protistranu. Ložiska jsou samokluzný, není potřeba mazat. A jdeme na hlavní část, což jsou válce a samotní žiletky. Máme tady servisní sadu, nádoba na samotné žiletky. Zásadní věc, momentový šroubovák, s momentem dotahovacím, proč se rozvíte za chvilku. Další zásadní věc jsou samotné žiletky, kartáček na čištění, to je taková drobnost, takový doplněk. Přípravek na odstranění smuly, který výborně funguje, což taky za chvilku vidíte. Mám osaznej vnitřek, takže nehrozí, že by se to rozleptalo chemii, kterou budete používat. Ještě k samotné žiletky a v neposlední řadě náhradní břity a v neposlední řadě vsáčků máme pak ve stejném počtu, co jsou žiletky, což je 10 kusů i náhradní šrouby, kdyby se nějaký náhru zatoulal a nemohli jsme najít. Takže servisní sada, která by měla být základem dílny, když už máte oblovku s protahem a to z toho důvodu, ne kvůli servisu, ale i když si vlastně poškodíte břit, nebož nějakým hřebíkem nebo něčím, co bude ve dřevu, máte náhradní žiletky a opět momentový klíč, šroubovák, který je potřeba. Odstraněvač smuly, víte, jak funguje. Postupně se všechny břity odendavají. A teďka uvidíte, co za tu dobu vlastně nanesení na tom samotném válci. Důležitý je, pokud budete kdykoliv otáčet žiletku, je opět potřeba čistící sada a to z toho důvodu, že by vám nemusel ten břit sedět dobře na té hlavě, protože bude vlastně trošičku vymezený samotnou smulou, která tam je nanesená. Takže na to bacha, i když vlastně otáčíte jenom jeden břit, dva, který byly třeba poškozený, vyčistit, protože by to nemuselo vlastně sedět a i ty setiny milimetrů by udělal velký problém v tom, když byste chtěli zhublovat nějaký kus materiálu. Takže naneseme, necháme působit, vyčistíme a určitě vás napadne, jak se z toho pak ta tekutina dostane. Jednoduchý trik. Dole se podložte, na chvilku drcněte zapnutým strojem, všechno vlítá vlastně ven a jak vidíte, válec je neskutečně čistý a vlastně vypadá tak, jak by měl vypadat po samotné údržbě a servisu. Teď půjdeme na samotné žiletky, kde si následně ukážeme jejich opotřebení po necelých 8 letech užívání na tvrdém dřevu, zejména dub, jasan, habr, protože s ničím jiným vlastně nedělám. Jo, a ještě teda epoxidová pryskyřice. Zase všechno vyčistit, ať se pojďte detailně podívat, jak vypadá čistá strana a použitá strana. Při ty mají číslování, abyste viděli, jakým způsobem jste kam otočili. A teď sami uvidíte, Začínalo se jedničkou, to je nastavené vlastně od výroby. A tohle je vlastně strana čistá, nová. A tady je vlastně opotřebená. Vidíte takovou tu malinkou plošku, já vám to ještě ukážu trošičku líp. Čistá strana, nová, nepoužitá, vidíte, je to souměrný. A tady opět používaná strana, vidíte takový ten lehkej, a opravdu lehonkej, tu lehunkou plošku, <laughs> za mě minimum po osmi letech. Samozřejmě s tím, že jsem měl štěstí, že jsem netrefil nikdy žádný hřebík a další věci. Takže minimum, jak už jsem říkal, ale opět na každým, jak to vnímám a co použije. Teďka důležitá věc, poslouchejte. To je ten momentový šroubovák, ten moment, kdy je vlastně to maximum dotažení samotné destičky a je utažená tak, jak má být. Opět proč je to důležitý? Je to z jednoho jednoduchého důvodu. Pokud destičku špatně dotáhnete, nebude držet, ale pokud ji přetáhnete, může prasknout a v té rychlosti, kterou se hoblovka s protahem točí, určitě nechcete, aby vám destička vyputovala ven, když třeba srovnáváte určitou část fošny. Takže proto je to důležitý. Proto je ten moment, momentový klíč, šroubovák, který to dotáhne tak, jak má být dotažený. Všechno překontrolovat opět, aby byla jistota, že jsem všechno správně dotáhl. Další důležitá věc, samozřejmě tam zůstane trošičku ty po namazání stolů. Si projedu vlastně několikrát na jakýmkoliv dřevu všechny části těch žiletek, abych si to vyčistil a vidíte, překontroluji si vlastně ty vejšky těch žiletek a vidíte, už to lze čistý a taky vidíte, jak velký rozdíl to je oproti původnímu stavu. V neposlední řadě, když mám všechno vyčištěný, si ještě zkontroluji prostě chr úhly na vrchní desce a k samotnému dorazu a to jak ve přední části pořádku, tak i v zadní části abych věděl, že to má naprosto rovný a mohl jsem dál pokračovat v zábavě a v práci. Tak co na to říkáte? Bylo to pro vás překvapení? V jakém stavu byla samotná hoblovka s protahem? nebo v jakém stavu byly vlastně destičky po letech užívání na tvrdém materiálu, nebo kde vlastně všude byl nebo nebyl nalezlý bez nepořádek, tak mi napište když tak do komentáře pod video, co si o tom myslíte. Samozřejmě jako vždycky rozhodnutí na vás, jestli servis budete provádět. To je jedno, jestli u auta, takového stroje nebo u čokoliv jiného. V každém případě, kdyby mě něko něco zajímalo, odkaz jako vždycky pod videem. A nezbývá, než vám poděkovat za váš čas, přízeň, případy odběr a u dalšího videa si na shlánu. Mějte se hezky.